Hnutí Ano tento týden obnoví jednání o vládě se sociální demokracií. Podle vicepremiéra Richarda Brabce z Hnutí Ano se tak stane ve středu nebo nejpozději ve čtvrtek. První kolo jednání ztroskotalo kvůli ministerstvu vnitra. Nakonec minulý pátek vedení ČSSD oznámilo, že jim tento post Hnutí Ano nabídlo. Proč je rezort vnitra tak důležitý? Jen o tom budeme mluvit v dnešním interview plus. Mým hostem je investigativní reportér Českého rozhlasu Janek Kroupa. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Plus. Janku, proč je ministerstvo vnitra tak důležité, že na něm stroskotalo to první kolo jednání mezi hnutím ANO a sociální demokracií? No nejdříve je důležité si otázku položit, pro koho je vlastně tak důležité a kdo ho vlastně tak, tak moc chce a jaké jsou motivace těch jednotlivých stran. No zdá se, že je důležité pro obě strany. Zdá se, že je důležité pro obě strany, ale každá k tomu může a velmi pravděpodobně i má jiný důvod. Na straně sociální demokracie si dokážu představit, že, že důvodem nebo primární motivací k tomu mít vnitro je, aby jej nemělo ano. Rezort vnitra totiž je skutečně rezortem velmi důležitým. Budeme se určitě bavit o tom, proč. A je důležitým pro bezprostřední události, které se buď v tuto chvíli dějí, anebo se budou dít ve velmi blízké budoucnosti. A Druhá možnost samozřejmě je, že jaksi sociální demokracie má k vnitru blízko, byl tam Milan Chovanec, mohou se teoreticky obávat, co by se tam mohlo ještě objevit. Na druhou stranu, tahle ta teze, která je samozřejmě na snadě, má z mého pohledu klíčovou trhlinu a to je, že už vlastně půl roku Ministerstvo vnitra spravuje, spravuje minister řízený, řízený Andrejem Babišem. Jenom pardon, o té motivaci sociální demokracie například mluvil Jaroslav Spurný z respektu, který říkal, že sociální demokracie tak lpí na vnitru nebo pěla v těch minulých dnech a týdnech, že podle něj to může souviset s tím, že sociální demokracie chce překrýt některé své kauzy z minulosti. Nemůže prostě chce být na vnitru kvůli sociální demokracii a nikoli jenom kvůli tomu, aby ho nemělo hnutí. Ano, ale to vy si nemyslíte. Do, ono se to nabízí. Ale jak říkám, má, pro mě to má tu trhlinu, že už tomu půl roku tak není. A řekněte mi, kolik kaus vydrží neprasknout půl roku. Není jich mnoho. Což nevylučuje to, že nějaké jsou. Já, já to nedokážu říct, ale zatímco u motivace na straně ano, umím v uvažování být konkrétní, u sociální demokracie takhle konkrétní být nemohu. Já nedokážu říct a neznám kauzu které se bojí, že by praskla. Jaká tedy byla ta motivace hnutí ano? Proč bylo ministerstvo vnitra v těch vyjednáváních tak klíčové? Totiž v kolem ministerstva vnitra se děje a bude dít, budou dít dvě věci. Za prvé, dnes už to není ani veřejným tajemstvím, ale už je to věc, o které, která se ví, bude odcházet policení prezident. To už je jasné, nebo jsou to ještě To už je v podstatě jasné. A je samozřejmě otázkou, kdo bude tím novým policením prezidentem. To je velmi důležitý rezort. Policie pochopitelně, a pokud by někdo chtěl ovládat nebo manipulovat policií, tak z pozice ministra vnitra se to dělá strašně obtížně. Zatímco policejní prezident, vzhledem k tomu, že šéfuje rezortu, kde jsou lidé zvyklí poslouchat a je to rezort, který je k tomu, aby je to, je to vojensky řízená organizace, čili má nějakou hierarchii. hierarchii a ti lidé jsou potrestáni za neuposlechnutí rozkazů, takže policisté jsou prostě zvyklí poslouchat. To je mimochodem rozdíl oproti ministerstvu spravedlnosti, kdyby někdo chtěl ovlivňovat kauzy ze strany ministerstva spravedlnosti, tak je to podstatně obtížné, protože státní zástupci jsou vedení k samostatnosti. A je velmi složité jim něco, jim něco nařizovat. Samozřejmě to jde. Nadřízený státní zástupce může nařídit a může vykonat takzvaný dozor v nějakém spisu a může nařídit postup nebo doporučit postup. Ale je to podstatně složitější, protože jsou to lidé, kteří jsou individuálně individuální oni mají individuální zodpovědnost, prostě ten státní zástupce ručí za tuto tu věc. Policista ne, ten, je, ten je součástí systému, je to prostě důstojník a má poslouchat. Čili, pardon, teď nejdůležitější na ministerstvu vnitra bude výběr nového policejního prezidenta. To, to je to ocel, o co tady jde. To je to je první věc, o které se jedná. Samozřejmě druhá věc, která je důležitá, je že jako teze, že čapí hnízdo v tuto chvíli je pouze v rukou státních zástupců, prostě neděte se pravdivá. Což byla argumentace hnutí. Ano, pokud no, jde to, to, vám, sociální ano. demokraté, očapí nic. Nabízeli jsme vám post ano. ministra spravedlnosti, protože státní zastupitelství jsou pod ministrem spravedlnosti. To zkrátka, a, a, ano, ale to zkrátka spravedlnosti. dobře není, není pravda. Uh, ve skutečnosti je to tak, že samozřejmě část toho už, uh, jak si dozoruje státní zástupce, a to, to, to řídí státní zástupce, ale policista samozřejmě tu věc stále zpracovává. A zpracovává to ještě předtím, než se to dostane k tomu státnímu zástupci, ale pak běží ještě druhá část Čapího zda. A to jsou ty tzv. daňové optimalizace. Už se o tom také v tisku psal. Což je, což je kauza, která do budoucna může být stejně nebezpečná pro Ano Andreje Babiše, jako je kauza Čapího zda teď. Čili tam jsou vlastně dva, dvě větve tohoto příběhu, který které, jak se mohou do budoucna Andreje Babiše, ohrožovat nebo přínejmenším být nebezpečné. Na druhou stranu, to vyšetřování je asi v režii státního zástupce, ani nic bez jeho souhlasu nebo jeho schválení se teď dál nemůže stát v tom procesu. nebo Ano? Tak ono se nemůže stát bez toho, že by mu to ten policista předložil. Jo, nelze oddělit státního zástupce od toho policisty. Jak si ty policisté nehrají nevýznamnou roli ani po sdělení obvinění, samozřejmě. Oni stále do toho musí něco doplňovat, musí samozřejmě stále ten spis pracovávat. Jako policisté nejsou odděleni od toho vyšetřování. A v té druhé části tam k žádnému obvinění nedošlo. Čili tam, to... tam, tam tam skutečně tam běží policejní vyšetřování, pokud, pokud víme, a tam je to opravdu v režii policie. Tam jsme ještě tedy o krok zpátky. Tam jsme o krok možná o dva zpátky. Když jste popisoval ty motivace, ať už hnutí ano nebo sociální demokracie, tak jak vy je vidíte, pokud by to byla pravda, pokud by to tak skutečně bylo, měl by ministr vnitra možnost nějakým způsobem ovlivnit policii nebo vyšetřování tak, aby naplnil ty motivace, které vy jste tady popsal? přímo samozřejmě ne ale jako je pravdou že ministr samozřejmě vahou své vahou své, své funkce tak pochopitelně může mít psychologický dopad na policisty já se pamatuju a, a jako zrovna jak historku týkající se Andreje Babiše ještě předtím než se stal politikem Andrej Babiš schůzkoval s policisty on k té policii vždycky měl docela blízko a byl zdrojem v některých kauzách policistů z tehdejšího útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. A na jedno jednání sešli se v hotelu a Andrej Babiš před tím jednáním se sešel s Ivanem Langrem v tom hotelu. A ti policisté, když přicházeli na sůzku se svým zdrojem Andrejem Babišem, tak viděli svého ministra, jak odchází ze schůzky. A samozřejmě popisovali, že to na ně mělo pochopitelně vliv, že najednou viděli, že jejich zdroj je někdo, kdo je významný a kdo, kdo umí mluvit s jejich nejvyšším šéfem. Není to ale tak, že by ministr vnitra jednoduše mohl cokoliv policistům přikazovat. Takhle to úplně nefunguje. Čili to je jakási neformální autorita, nějaký neformální vliv. On, může, on může uplatňovat vliv plynoucí z jeho funkce, ale je to neformální vliv. Samozřejmě má vliv na to, že jako kdo bude policejním prezidentem a bude-li to policejní prezident slabý, no tak tomu ministrovi nemusí odolat a ten minister po něm může něco chtít a ten policejní prezident nebude-li silná osobnost, to může udělat. Je tam ještě ale jedna složka, která je na ministerstvu vnitra velmi důležitá. Minister vnitra pod ministerstvo vnitra totiž spadá civilní rozvědka, Úřad pro zahraniční styky a informace, úzy. A po volbách, které byly ne, minulý rok, tak odešel, odešel náměstek, který měl blízko k sociální demokracii, respektive k Milanu Chovancovi a nastoupil tam nový náměstek, který má zase tentokrát blízko k ano. Jenom pardon, náměstek ministra vnitra nebo ne, šéfa náměstek, civilní rozvědky? Ne, náměstek šéfa civilní rozvědky, náměstek pro operativu. To znamená ten klíčový vlastně důstojník, který řídí, řídí operace té, té tajné služby. A v tuto chvíli se na civilní rozvědce děje u velké personální otřesy a jeden by si mohl myslet, že tam dochází ke snaze tu spravodajskou službu ovládnout. Což je asi ale logická snaha jakékoliv vlády, nebo ne? Víte, spravodajská služba je k tomu, aby sloužila státu, nikoli konkrétní osobě. To znamená, snažit se ovládnout spravodajskou službu ve svůj prospěch je samozřejmě logika zcestná. Ta, ta spravodajská služba má být úkolována apoliticky. Jako to znamená, vy tam máte. to tak funguje, to v českém prostředí? Tak to, co se dá říct doteď za to poslední období, je, že jedním z indikátorů, jak vlastně trošku kontrolovat a sledovat to, jestli spravodajské služby vlastně fungují, jak mají, je trošku z toho, Vidět podrobněji, jak mezi sebou spolupracují. Ty spravodajské služby mají tendenci se vzájemně hlídat. Je to tendence neformální, ale spravodajské služby k tomu, aby dělali nějaké společné projekty, tak té druhé spravodajské služby musí důvěřovat. Když nedůvěřují, tak s ní nespolupracují. V minulosti byl stav takový, že, že bezpečnostní informační služba, to je civilní, Kontrarozvědka, to je ta služba, která působí dovnitř České republiky a vyhošťuje špion nebo respektive identifikuje špiony, kteří působí v České republice a, a zabývá se tím, co se děje uvnitř. Je to služba, která je striktně řízená zákonem, což mimochodem je rozdíl proti rozvědce, protože rozvědka je vlastně služba, která je postavená na porušování zákona, protože ona působí mimo Českou republiku a samozřejmě tím je automaticky postavená mimo zákon. Ona nestojí mimo zákon v České republice, ale je zařízená k tomu, aby vlastně fungovala, fungovala a porušovala zákony v zahraničí, protože to je jaksi podstatou její činnosti. No a pardon, a proč tedy jsou podle vás teď snahy ovládnout rozvědku, civilní rozvědku, úřad pro zahraniční styky a informace. Jak jste zmínil, že se tam konají velká personální zemětřesení, tak co zatím je? No to v tuhle chvíli je velmi obtížné říct a mohli bychom se to jenom dohadovat. To uvidíme až podle toho, co se bude dít. To, co jsem chtěl říct ještě na začátku je, že v těch posledních čtyř, čtyřech respektive pěti letech tak se podařilo těm jednotlivým tajným službám, to znamená vojenské tajné služby, civilní rozvědce a, a BIS vlastně najít způsob, jak vzájemně spolupracovat. A je to za dobu, co si pamatuji. Je to vlastně jedno z prvních období, kdy ty, ty služby spolu byly schopné fungovat. Bylo velmi dlouhé období, kdy BIS nedokázala dobře spolupracovat s civilní rozvědkou, protože lidé, kteří byli vyhozeni z BIS, šéfovali, šéfovali civilní rozvědce, čili tam byl přirozeně tenhle ten problém. Teď ten problém, teď ten problém se změnil a pokud vím, s tím, co se děje teď na rozvědce, to bohužel vypadá tak, že ty služby spolu opět spolupracovat dobře přestanou. A jak tedy souvisí snaha o ovládnutí civilní rozvědky s tím vyjednáváním o ministerstvu vnitra nebo o ministrovi vnitra? No tak je to, jedna, je to jedno z polí, které spadá pod, pod ministerstvo vnitra. A Andrej Babiš se v minulosti opakovaně nechal slyšet, že je přesvědčen, že za Twitterovým účtem Šumán, stály lidé kolem civilní rozvědky. On tomu skutečně možná věří a může to být jedním z důvodů, proč se vlastně snaží dneska civilní rozvědku ovládnout a zjistit, zjistit co tam, co, tam, vlastně zatím je, jestli tam zatím vůbec něco je a případně se tam dát lidi, kteří mu budou lojální. Ta, tajná služba samozřejmě má mnoho zajímavých prostředků, které se člověku, který je ochoten je využít, tak mohou hodit. Janek Kroupa, investigativní reportér Českého rozhlasu, je dnešním hostem v Interview Plus. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Janku neukázal ten vývoj posledních dní, hlavně tedy to, že v pátek sociální demokraté oznámili, že jim hnutí ano, post ministra vnitra nabídlo to, že hnutí ano vlastně tak nelpělo na tom postu, když se ho vzdali teď v rámci těch pokračujících vyjednávání o vládě. Já jsem u těch jednání neseděl, takže já samozřejmě neznám půdorys půdorys toho, jak přesně ta dohoda vypadá, zda tam ještě dochází k nějaké třeba snaze o dílčí kontrolu. Vzpomeňme přece, že Andrej Babiš nabízel, nabízel, že on sice bude mít ministerstvo vnitra, ale sociální demokracie může mít prvního náměstka. Tak teď by to mohlo být možná teď, by to, teď by to, teoreticky mohlo být naopak. Pozorujeme na této konstrukci je, že na, ta pozice, na, na takové pozice ve státní službě se dělají výběrová řízení, kde byste neměl dopředu vědět, koho, koho vyberou, ale to, to, nechme stranou. a takže neznáme přesně, jak ta, dohoda, jak ta dohoda vypadá. Ale to, co víme jistě, je, že na téhle věci se už jednou zasekli natolik, že od jednacího stolu obě strany odešly. Je ministerstvo vnitra tak silné, že může být zneužito k politickému boji? Víte, každé ministerstvo. Každý úřad může být k něčemu zneužit, pokud ho ten, kdo ho bude řídit, bude zneužit chtít. Dopředu není jaksi správné a korektní předpokládat, že, že, někdo bude tu instituci chtít zneužívat. Téměř každá instituce té zneužít. Tak zeptám se možná jinak. Bylo tedy ministerstvo vnitra využíváno k politickému boji v minulosti? No mnoho se o tom mluvilo. Důkazu o tom, že by se to skutečně stalo, je podle mého soudu pramálo, ale, ale mluvilo se o tom mnohokrát. Spousta lidí, vzpomeňme na Jiřího Paroubka, vzpomeňme na mh, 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 pana Nečase, všichni vlastně mh, mh, se vymezovali vůči policii. že Tam byla nějaká objednávka a policie je prostě součástí ministerstva nebo rezortu ministerstva vnitra. Mh, takže pochopitelně mh, ta paranoja politiku, že se jejich politický oponenti snaží, snaží zneužít takovouhle instituci, tak, tak ta existuje. Nejblíž k tomu, co si pamatuji, byly kdysi věci veřejné. Kdy věci veřejné byly řízeny Vítem Bártou, který k rezultu vnitra měl blízkot a byť on sám ho neřídil, tak to prolnutí se z jeho, z jeho bezpečnostní agenturou bylo velmi nebezpečné. Je možné v České republice si objednat trestní stíhání, jako tom mluvil před časem premiér Babiš na půdě sněmovny? Znám doby, pamatuju si v 90. letech, bývalo relativně běžné, nebo běžné, v, třeba v, v severních Čechách, Uh, vím o případu, kdy uh, mělo dojít k nějakému obchodnímu jednání a protistrana nebo, nebo někdo, kdo se snažil ten, ten, obchod zhatit, se domluvil s policisty, že ti policisté toho jednatele, který jel na tu schůzku, tak na dva dny zadrželi na 48 hodin a on tam prostě nedojel. Uh, aniž by mu sdělili obvinění, uh, řekli, že je podezřelý z něčeho, za dva dny ho pustili, zvořili se mu, omluvili, řekli, milý pane, nezlobte se, a, ale my, my vlastně jako to bylo mil ale on vlastně jako na to obchodní jednání nedojel a bylo to obchodní dání skutečně bylo Ale zaceno. to jsou 90. let. To jsou 90. let. Já jsem spíš narážel na to, jestli je možné, aby si Říkám někdo to... objednal trestní stíhání v případu Andreje Babiše, protože on poukazoval, a předpokládám, na svůj vlastní případ, na svou vlastní kauzu. Než odpovím konkrétně k Andreji Babišovi, já jsem ten příběh neříkal proto, že se odehrával v 90. letech, ale proto, abych doložil, jak je, jak je, taková věc jednoduchá. Vám vlastně stačí se kamarádit s nějakým policistou a pokud ten policista bude ochoten riskovat svou funkci a, a, a svůj úřad a, a svou moc a po případě třeba i trest do budoucna, no tak vám vyhoví. Ale že by v případě Čapího hnízda jsem přesvědčen o tom, že tam k žádné, k žádné objednávce nedošlo. Prostě proto, že ten skutek se prostě stal. Jako by to, o čem já jsem mluvil, byla věc čistě vyfabulovaná. Ale Čapí hnízdo skutečně dotaci vyčerpalo, skutečně tu, tu farmu vlastní rodina Andreje Babiše, skutečně ta dotace nebyla vypsaná pro velké firmy. To znamená, my se bavíme o tom, jako objednat si něco, co se stalo. Takže teď v, tom případě, v tom případě, v řízení nebo byste, na soudech, aby rozhodli případně o vině a nevině. ale byste, není to podle, podle vás tak tomu, že by to bylo na objednávku. To, ne, tak jako, to, jestli to někdo prásknul, to je samozřejmě možné, ale tohle vy můžete říkat o komkoliv, kdo na policii něco podá, že se to na vás vlastně objednal. Protože pokud té policii podá něco, co se stalo, tak ta policie prostě jaksi jede podle mustru, který má. No a pokud jste to udělal, no tak na konci vás odsoudí. No pokud jste to neudělal, tak vás na konci neodsoudí. A pokud pokud máte štěstí a udělal jste, to, tak vás taky neodsoudí. Na druhou stranu, v politickém boji to obvinění nebo ta obžaloba může být handicapem, může být překážkou. Ano, ale tady se bavíme o situaci, která se stala. Tady nemluvíme o něčem, co je jaksi ve hvězdách a uh, je, jako je to nějaká hypotéza. Ta policie tady provedla dokazování, předložila nějaké důkazy, předložila důkazy dostatečně silné na to, aby to státnímu zástupci stačilo na to, aby, aby Andreje Babiše a jeho svitu obvinil a pak bude dál na soudu a posoudit, jestli to je trestný čin, po případě jaký. Zajímavé je možná říci si, že v tomto případě, pokud by Andrej Babiš byl shledán vinným, tak vzhledem k tomu, že se jedná o, o, trestný čin proti Evropské unii, tak nemá možnost podmínečného odsouzení. Takže Andrej Babiš buď bude nevinný nebo ve vězení. Říká Janek Kroupa, investigativní reportér Českého rozhlasu, který je hostem v dnešním Interview Plus. Máme v Česku nezávislou policii? Nemáme samozřejmě. Jako policie není ze, ze, ze své podstaty nezávislá. Policie e, má být. E, jako je, je prostě součást státu a je řízená vojensky a ta nezávislost není docílená jednotlivými nezávist, nezávislostmi, ale součástí toho, že ten systém je nezávislý. Tady máte policii. Tak jsem to myslel. Jestli ten systém tady je, tady je nezávislý, t... jestli policie nekoná na základě nějakých. Politických objednávek? Jestli je policie nezávislá na politické reprezentaci? Ne, tak já si jsem myslím, to myslel. že jako policie jako taková e, nemá žádné vlastnosti. Není ani dobrá, ani zlá, ani chytrá, ani hloupá. E, Jednotliví policisté, ano. Čili můžete mít jednotlivé policisty, kteří jsou zločinci a darebáci, hloupí, chytří. Můžeme se bavit o tom, co převažuje, ale jak se generálně soudit takovouhle instituci je podle mě znak neporozumění toho, jak ta instituce vůbec vlastně funguje. A ten systém funguje dobře? Ten systém je nastaven správně? Ten systém funguje tak, jak tak, jak vlastně jako vidíme. Samozřejmě jako nikdy člověk nemůže říct, že ten systém funguje dokonale. Vždycky může fungovat lépe. Ale, ale nějak funguje. Když se tady bavíme o ministerstvu vnitra, o tom, jaké politické spory vyvolal tento post, jak do toho všeho zapadá to, co se děje kolem Generální inspekce bezpečnostních sborů. tože že Michal Murín oznámil svou rezignaci na straně jedné a na straně druhé viděli jsme spory o post předsedy kontrolní sněmovní komise pro GIPS. Generální inspekce bezpečnostních sborů je samozřejmě instituce velmi důležitá, protože Může stíhat policisty, může stíhat celníky, může stíhat, může stíhat dozorce a bachaře. Takže v tomto smyslu, samozřejmě, důležitá je. Já zatím ještě vidím jinou věc. Michal Murín je z podobné líhně jako, jako Michal Mazánek, což je šéf NCOZ. Oba jsou bývalí detektivové, oba jsou lidé, kteří pracovali na vraždách. A z, a z toho, jak já oba znám, tak jsou to v zásadě jaksi policisti tělem i duší. E, pan Murín je prostě člověk, který je jako žoviální, e, dokážu si představit, že se s kdekým bavil, ale neumím si úplně představit, že by vědomně dělal nějaký zločin. E, čímž, nedok, čímž teďka nechci spochybňovat, jaksi pochybnosti, který, které o něm e, někteří mají. Protože dokážu si představit, že, že jak si porušil pravidla. To, co mě na té kauze dráždí, je, že pozadí, pozadí, toho příběhu je, že pan Murín neříkal státním zástupcům pravdu u výslechu. A ti státní zástupci to poté napsali, to byla kauza, která se tady, tady, tady probíhala. Andrej Babiš to potom tém, to téma zdvihnul a řekl, že já mu neduvěřuji, protože tady mám podnět od státních zástupců, že jim, jak si u výslechu neříkal pravdu a tak dále. A řeší se to jaksi z vrchu a řeší se to jako institucionálně e, vlastně násilím. Zatímco e, existuje cesta naprosto legitimní, legální a korektní, jak, e, jak by takovouhle situaci ty instituce měly ve skutečnosti řešit. A já nerozumím, proč to neudělali. Pan Murín k tomu, aby svou funkci mohl vykonávat, musí mít prověrku. Já nechápu, proč někdo z těch státních zástupců nedal podnět podnět na NBU a, a, pan Murín, pokud se to stalo, tak by o tu prověrku přišel. V tu chvíli by, za, by přestal splňovat základní parametry, aby tu, aby tu, funkci mohl vykonávat a odešel by zcela bez humbuku a zcela poprávu. Vidíte zatím tady politický tlak a snahu Andreje Babiše ovládnout i Hlídače hlídačů, tedy Generální inspekce bezpečnostních sborů? Pochopitelně se to nabízí, ale za, ale za způsobem, kterým to udělal, vidím spíš jaksi neomalenost a neskušenost. Je opravdu tak klíčové pro Andreje Babiše mít svého člověka na GIPSu, na Generální inspekci bezpečnostních sborů? Protože teď bude samozřejmě výběrové řízení, ale jak známo, je to v kompetenci premiéra, koho ve finále jmenuje to je a důležité to samozřejmě je, ale zase už jsme si vlastně vysvětlili, že dopředu předpokládáme, že ti, kteří dneska, jak si tu zemi ovládají, budou chtít manipulovat. To, co samozřejmě, jako to, z čeho my jako to dedukujeme, je z množství těch jednotlivých jaksi, změn, které, které oni dělají v situaci, kdy nemají důvěru, ještě ta vláda vlastně nemá, nemá parametry regulérní vlády, a přesto oni se snaží celý nebo ty, ty neuralgické body toho systému ovládat. Ještě zbývá státní zastupitelství a ještě zbývá soudnictví. Pak ten systém přestane fungovat. Ale pokud, bude, pokud by někdo chtěl manipulovat, tak samozřejmě k tomu potřebuje ten, jako zničit celý ten systém. A já věřím říká, tomu, že ten systém je poměrně pevný. Říká investigativní novinář Janek Kroupa, který byl hostem V Interview Plus. Děkuji za rozhovor. Pěkný den.